Prahu nám zasypala podivná bílá hmota, která komplikuje dopravu, zatímco náš sněžný expres přijíždí jako vždy včas. Již před 3 lety projevil dopravce Gepard Express svůj zájem na provozování linky z Prahy do ukrajinského Čopu ve spolupráci s ostatními dopravci. K tomu ale bohužel nedošlo. Nyní ale přišel RegioJet ve spolupráci s ukrajinskými státními drahami s plánem na prodloužení svých nočních spojů z linky Praha-Košice právě do ukrajinského Čopu. Dle Radima Jančury k němu dojde se změnou grafikonu 10. prosince anebo 2. ledna. Trať, po které RegioJet zamýšlí jezdit, je standardního rozchodu, který pokračuje až do Mukačeva, kam se RegioJet v budoucnosti také rád podívá. Dnes je možné se tam dostat přímými spoji železničné společnosti Slovensko. RegioJet v současnosti investuje do infrastruktury na nádraží v Čopu. Jančura uvádí, že vidí v budoucnu možnosti rozvoje cestovního ruchu po Zakarpatí. Dopravce RegioJet vyhrál doposavat největší českou zakázku. Jedná se o 15-letý provoz v Ústeckém kraji. RegioJet již nyní jezdí na spojích linek U1, U2, U5, U7, U13 a U32, kde se nasazují nové jednotky od polského výrobce PESA nebo starší jednotky řady 628. Nově by měl kompletně převzít provoz na páteřních linkách U1, U2, U3, U32, U51 a U54. Požadavkem Ústeckého kraje nejsou nové jednotky, nýbrž minimální rychlost 160 km v hodině. Jednotky musí být dvousystémové, musí být klimatizované, vybavené Wi-Fi, zásuvkami, nabízet první třídu a musí být spojitelné až do trojic. Majitel RegioJetu po oznámení tohoto úspěchu ohlásil, že hodlá co do počtu výkonů na české železnici přestihnout České dráhy. A to již do 10 let. Radnice Prahy 1 nechala nainstalovat značky zákazu vjezdu motorových vozidel platné od 22. do 6. hodiny do velké části Starého města. Ovšem, jakmile se o nich dozvěděl primátor Prahy Bohuslav Svoboda, nechal je zrušit a vynadal vedení první městské části. Ta následně vynadala technické správě komunikací za to, že si dovolila nainstalovat značení v souladu s rozhodnutím této městské části. Dále prý TSK neinformovala policii, o které ale radní Prahy 1 tvrdili, že o zákazu ví a že je připravena jej vymáhat. Minule jsme vás informovali o vítězství Škody Transportation v soutěži na nové tramvaje pro Prahu. Jelikož proti rozhodnutí nepodali konkurenční společnosti námitky, je platné a Praha může s plzeňským výrobcem uzavřít smlouvu. Praha představila vítězný návrh na novou podobu pražského hlavního nádraží a blízkého okolí. Jeho dominantou je dřevěná střešní konstrukce, která propojí vrchlické osady, odbavovací halu nádraží a budoucí tramvajové zastávky. Dopravci GV Train, kterému měla v prosinci roku 2026 skončit smlouva na lince R25, která propojuje most, Chomutov a Žatec z Plzní, ministerstvo dopravy jednoduše prodloužilo smlouvu do roku 2031, přičemž má dopravce investovat do revitalizace svých jednotek, mimo to i do ETCS. Kvůli nečekaným problémům s podložím, nedostatku denního světla při prácích na vodě, množství inženýrských sítí, koordinace s jinými stavbami v okolí či silným provozem na řece a i v obou březích, mluví zástupci zhotovitele Dvoreckého mostu o zpoždění v jeho výstavbě. Společnost tedy upravila pracovní postupy a provedla další geologické průzkumy. I přesto je pravděpodobné, že se dokončení mostu protáhne o rok. Pokud nás sledujete pravidelně, určitě vás nepřekvapí výuka mezi výstavištěm a nádražím Holešovice. Sem se provoz vrátí ve středu. Na železnici proběhne od soboty týden trvající výuka mezi Karlštejnem a Berounem, která přes den mezi 8.15 a 18.30 zkrátí vlaky linky S7 od Prahy na Karlštejn. Přidá v každém směru 2 spoje Beroun, Karlštejn a donutí rychlík Berounka zastavit i v Karlštejně a v Srbsku. K ní nás pak čeká ještě několik krátkodobých výuk, například mezi hlavním nádražím a Radotínem.
Dále se na stránkách Ropidu můžeme podívat na letošní organizaci dopravy kolem Vánoc. Možná si vzpomínáte na naší dřívější rubriku Modrá guma. Nově bychom rádi založili novou nepravidelnou rubriku Modrá linka, kde budeme informovat o aktualitách okolo metra D. Tentokrát Úřad pro ochranu hospodářské soutěže dal za pravdu stěžovatelům, tedy firmě Strabag a vyloučenému sdružení Poldvánci, a zakázal pražskému dopravnímu podniku uzavřít smlouvu na úsek Olbrachtova Nové Dvory s vítěznou firmou Subterra. UOHS bude teď tuto zakázku podrobně zkoumat a následně rozhodne o jejím dalším osudu. Zahájení stavby tohoto úseku se tedy opět vzdaluje. Normálně se s vámi někteří z nás loučí tak, že se uvidíme u příštího úterního videa. Ovšem tentokrát se uvidíme už zítra u adventního kalendáře. A já běžím, protože je mi zima.